Thank you.
Tak ne ty, první mistrovský divizní gól, je to tak? Ano. Konečně. Trvalo ti to? Tak, čtvrtý zápas, no. To chtěl udělat, jako nás to učí trenér, prostě z jedné strany to rychle otočit na druhou, což se mi asi se... Moc nepodařilo. Třikrát se štěstím se mi to podařilo odrazit do nohy a pak jsem to tam na toho kopika. A tohle mám rád, jako to bylo, když to letí, tak ještě jsem se do toho chtěl položit, ale... Jasně. No, tak to takové. Takže jsi to prorazil a teď... Tak Adame, dneska dva góly, tak protrh to. Konečně, snad. Řekni jenom rychle něco k gólu. První z penalty a druhý šibenice jako kráva, no, utažená. Škoda začátku druhého poločasu, no, jsme docela zaspali, jsme se nechali ukonožit výsledkem červenou kartou a už to nebylo úplně. A moc. Strny, proč ta penalta nevyšla? Špatně kopnutá, no, do výšky golmana. Jak jsi spokojený? S výsledkem ve finále se získem 3 bodů určitě, s tím začátkem toho utkání minimálně z půlku toho prvního poločasu vůbec. Tam než jsme se srovnali ve prostředku, kde nás hosté přehrávali, tak nám to chvíli trvalo. My jsme si za 20 minut vytvořili de facto jednu takovou příležitost, kdy ze strany jsme centrovali Honzu Hanichem a Adam Ronovský v těžké pozici. A končil vedle, no pak přišlo zranění. Potřebovali jsme nějaký moment v tom utkání, který by nás jako za mě teda aspoň. Já jsem říkal, buď to bude obdržená branka, nebo se něco stane, bohužel se stalo to, že Petr Mráz se zranil. Obnovil si zranění, tak jsme nakonec stáhli Karla Hejnýho na stopera, no, trošku jsme s tím zase zamíchali, no. Ve finále ten závěr toho poločasu jsme tam měli 3 nebo 4 golové šance, pak kopali penaltu za to, že tam hostující hráč zahrál rukou na brankový čáře, červená karta k tomu, že jsme do vedení. No a ten druhý poločas by si představil taky ten úvod, prostě, když hrajeme proti 10, že budeme, my jsme byli, strašně bylo asi na nás znát, že chceme prostě získat body, dneska 3 nejlépe, a bylo to prostě takový nijaký, no, a naštěstí přišla druhá branka, tady Mária netušila, který se taky trefil, asi snad po půl roce zaplať pánu za to, a pak třetí, pak už se to tady dohrávalo, myslím si, že jsme mohli být ještě efektivnější a trošku tady ještě lidi víc navnadit, pak jsme ještě nedali pokutový kop závěru a další červená karta, a jiná kaňka, která dneska je, prostě Jirka Čucha 90. minutě na dlouhou nohu úplně nesmyslně tady vyřeší prostě za žlutou druhou kartu a máme taky červenou, takže bohužel, no. A den Kosmonosy venku, tuším, že v sobotu 10:30 dopoledne tam u nich, takže tak, no. Díky moc.